No, Denny, hop. Proč si ten pro vás neposlal? Hop. Musíš dát od pásy, aby tě to neujel. Danku, řekni mi něco chytrýho. Ahoj. Michale, řekni něco chytrýho. Něco chytrýho. Martine, řekni mi něco chytrýho. Svaly. Thank you.
jak to držíš, sem ruku, a pojedeme tango, ať to stihneme. Ale opica!